Takže zdravím všechny, já jsem Exa, vítám vás u dnešního videa a já to chápu. Vy jste zase dali hranici 10 lajků, jste ji překonali. Já tam šoupnu video s tím, že to má nějaké 5 dní zpoždění a vy... BUM! Je už tam asi, teď už je tam asi kolem 11 lajků nebo 12. Já to nechám, vy jste fakt úžasný. Ani se nedivím, že vás mám, já jsem taky... úžasnej. No a jelikož jste to překonali, tak máte tady další díl. Já jsem se rozhodl, že nebudu dávat do videa písničku jako samotnou, ale budu tam mluvit a pak do toho hodím nějakou písničku. Jinak skoro od toho posledního dílu, co jsem vydal ve čtvrtek, jo, ve čtvrtek, tak jsem to vůbec nehrál a tak... Jo, mohlo by to nějak jít. Updating, ty... Asi nějaký update, nějak se to updateu... Updateovalo. Musíme to upgrade. Asi nějaký upgrade tam byl, ale to nevadí. Sakra. No, konečně. Už to je. Tak se to načítá. Tady startuje kámo nějaká multikára, nebo co to je kámo, vůbec to nechápu. Ty vole, já jsem zapomněl vstupit hudbu! Kurva. Jo, pardon, to jsem neřekl. Ok, takže jako vždycky, tady vybereme tohle. Hele, 2 dny, protože jsem tady, vidíte, už jsem tady 2 dny nebyl. Já to zapomněl, tohle nepotřebujeme. Chceme tohleto, claim, delete. Hele, a asi budeme mít točení, protože jak to vypadá tady, tak budeme mít 3, takže dáme tohle. Tam stejně můžou padnout jenom maximálně 3 hvězdičkový. A zrovna mi padl 3 hvězdičkovej. Tak dáme tohle. Tady by už mohly padat jako i klidně. Aha. A teď, hoši. Dámy a pánové, musí padnout něco dobrýho. Ty vole, další bullshit. Nevadí. Máme splněný questy, ze kterých dostáváme tohle. Kouknem se do chatu. Mám svůj klan, teď zrovna nepoznám, kolikátkovej je... Kolikátkou máme guildu, nevím. Pošleme mu tohleto. Jo, a teď. Se podíváme do marketu, co tam je. Ty vole, ta židla je na hovínko. Víc je tohle. Hele, hodíme tohle. A tohle. Rovno mám splněný quest a chtěl by to goldy. Nějaký goldy, tak si najdeme ho rychle sem a schválně kolikátkovej nám to dělá level. 55. Nice. A kolik nám chybí? No, málo. Hele, kde je tady tohle? Nevím, jestli jste to slyšeli, ale tady bude bouřka. A já mám trošku zaplou televizi, tak je, já ji hned dovypnu. OK. OK, tak jsem zpátky, vypl jsem telku, protože trošku mi tady sral. Teď nevím, co to je, asi až 80. levelu. Máme jich 5, ukaž, co je tady. Jo, to je jakž takž dobrý, ukaž. Co vytočíme na pamatě, já když tak to ref. Škoda, ale málem mi padl ten červený štít ještě jednou. A pojď něco dobrýho. No! Třeba tohle, mám tady hned splněný další quest. Takže uděláme tohle. Santio a ještě tohle. Ježiš, to je tohle. Mám novýho hrdinu, 5hvězdičkovýho, kterýho jsem nedávno vytočil. Tohle trošku nechápu, jako.
jak to jako mám dát. No protože čumte na to. To prostě nejde. Ten pětihvězdičkový hrdina je dobrý. Skvělně, kolik jsem jim ubral, že jsem jim zase ubral procento. Aspoň, že ty peníze dostávám, ty jsou teď jako pro mě nejhlavnější, abych mohl kupovat věci. Před chvíli jsem stával, takže jo, yes. Ok, takže, hele, máme zase Brave Trainer, co je? Jo, mám tady nějaký tyhle coiny, za který si můžu kupovat tyhle věci, ale já si šetřím právě na... Tady to není, tady bylo oblečení, kde je? Shit, tam bylo oblečení červený, který jsem si chtěl zrovna koupit, ale nevadí to. Challenge, za chvíli dostaneme tohleto, což mi se mega těším. Rekruj, tady mě zvou do klanu, jelikož já už jsem všechno jen tak, že nebudu odcházet. A jak to, že se mi tady nezobrazuje tohle? Tyhle úkoly jako docela je plním, ale ne až nemoc. Já bych se udělal zatím do... jo, zkusím tady splnit. Aha. Potřebuju. Oheň. Skválně, jestli by to zavonil, shit. Jeden tenhle a jeden tenhle, ukáž, ukáž, dá mi to, dá to, yes, dá to, nice. Speed up, klidně. A tohle bych chtěl, ale to nemůžu udělat nikdy. Jako můžu, ale... Musíme to refreshnout, co se tam, co mi tam hodí. Kámo, to je docela dobrý. Zkusíme jeden spin. A něco nám vytočí, opening ksině. Viděli jste to, mohlo se to zastavit. Ještě jeden poslední a pak ty ostatní si budu šetřit. Jo, tohle jsem třeba potřeboval zrovna. Ok, tak ho mám natuněnýho, jo. Prostě jako bomba, dá se to říct. Hele, už mám... Už mám docela hodně, ale... Já nemám toto, jestli ne. Jo, jasně. Mám 142 a jdeme trošičku nějak vydělat. Jo, já jsem to hodil tady refreshnout. Víš, nevím, jak je tohle, ale... Nevadí to? Hej, tak si tohle koupíme. To jako o toho ani nebudu přemýšlet. A jdeme, dáme pár, jdeme si ho unlocknout a otevřeme si i tuhle tutu. Nevím jako, co to je, ale... Jdeme si to upgradeovat. Yes, já mám ho a potomhle... Ne, tak potomhle ne. A už má 17 000 HP. Tohle má jenom 6 000, ale zase má 2 000 damage. Takže teď to pojede. Jdem na battle. To je úplně nejvíc na nic, že musíte takhle dlouho čekat. Já už zase natáčím 10 minut, takže to natáhnu tak nějak na 15. Pak zajdeme ještě do té věže a to bude, myslím, že asi konec. A už jsem si zvykl na to mluvit nahlas, takže asi budu natáčet, když tady nikdo není, jelikož já doma nikoho nemám, takže to je úplně bomba. Takže jako já, že se můžu uvolnit a mluvit nahlas, takže už je to dobrý. A všem vám chci poděkovat za ten speciál, jak já jsem viděl. Už je tam 20 lajků a vydal jsem to před dvouma... Ne... Prostě už tam asi před 25 lajků a vydal jsem to asi před 3 dněma. Takže za to jste úplně suproví. Já vám fakt moc děkuju.
Nebojte, ale další horse challenge vyjde brzy. Mám dalšího týpka, nebo týpka. Prostě dalšího konkurenta do horse challenge, takže se těšte. Ale horse challenge vyjde tak nějak na konci měsíce. Aha, ono už to dávno je, já jsem kripl. Ne, ukáž, tak pojď, sundej to. Vidíte, oni mu skoro nic neberou. No a za to on jednou ultinou je tam sundá úplně všechny. Boom, a je to. Dostal jsem ten štít, který už má na nic. Tohle si vezmeme a půjdeme do té věže, že jsem říkal. Jo, jednou bych udělal let's play, že bych hrál jenom tuhle věž, což bude asi příští let's play, protože tu věž tam mega potuníme, to jako slibu, že to bude epický. Koukejte, jak prostě všichni, když dají svoje ultiny, tak prostě jsou všichni bez šance. A je to. Ty vole. Pardon, že nějak se jako mluvím prostě, jo, ale... Jo, tady to bude, co to je? A jak to jako musím vzít? Jo, jasný, už chápu. No ale tohle bych si mohl prakticky vzít, ale toho mám uzamčenýho. Hej, a já jsem vlastně z tohohle. Jsem dostal, teď přesně nevím kterýho, ale nevadí to. To zatím nevadí, to jsou takový ty hodně speciální. Ještě jsem nebyl tady v tomhle. Tady jsem vlastně dostal hodně věcí. Tady si dáme ještě... Tady tohle uděláme a... Už máme tuhle a zase nám chybí. Ne, nechybí. Takže máme i tenhle dvojkovej. Já jsem si udělal i ten trojkovej. Nice. Ty kráso. Splnili jsme quest, arenu. Hele, jak dlouho natáče? Hele, 13 minut, takže já bych to rychle... Tohle nechci. Já jsem to nechci. Udělal. Zautočíme na někoho. Podemu, takže třeba na tohohle, ano. Koukejte, jak oni nemají šanci, jak já mám toho pětkovýho toho týpka. Vidíte? Jakmile on zasadí svoji ultinu, tak prostě ty moji dva stejný kouzelníci, jak mají tu ultinu skoro na všechny, tak to je prostě bomba. Tady zautočíme, musíme na tohle, protože já ty velký to bych nedal. No vidíte, já jsem tam úplně nahned. Normálně nechápu, z začátku jsem měl toho zeleného málo, teď toho mám 500 tisíc a peněz mám strašně málo. Takže... Když jsem nadával na to, že mám hodně peněz a málo toho zeleného, tak to vlastně bylo dobře. A teď mi to chybí, ty peníze. Ten týpek pojďme na svoji ultinu. Vidíte, já mám tanka, který má 17 000 HP, tak to jako... Dost dobrý.
Ale splnil jsem to, mám natáčem 15 minut a bych řekl, že to pro dnešek můžeme ukončit. Že se vyberu tenhle quest Arena Ticket Send, což já jsem neposlal 5 srdíček. Claim. Hele, nesplnil jsem akorát, hele, což já jsem zase zapomněla event, takže to ne, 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 ne. Hej, kde je ten týpek? Je určitě, já mám tady. Když já si musím uhnout kamerku, takhle, ti vrátím. Pora. Já jsem zapomněl na event battle. Tady si asi můžeme vydělat hodně peněz, protože tady myslím dostáváme 80 za jednoho. Jako za jeden ten. Hele, tak to video ještě nekončíme, ještě ho natáhne. Hele, 90, jak to? Myslím si, že dávám, že to tady dává 80. Ale nevadí to, až ty peníze fakt potřebujeme. Vykoukej, tak on použije tu svoji ultinu. A je to. Yes. Nice. No. To je ty vlasy po ránu, jsou tak strašně divný. Já bych řekl, že nic jiného tady už úplně nemůžeme. Ještě možná tady v tom Tivern. No co to je? Hele, lesní, lesní. A tu tady mám ale pak ještě jenom jednu a to není ona, já bych si potřebovala vytonit nějakou tu tříhvězdičkou lesní, kterou tady fakt nikde nevidím. Hele, no nic, no, to jsem měl udělat hodně dřív. Takže dámy a pánové, já bych řekl, že pro dnešní díl to můžu fakticky ukončit. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zapomeňte dát like, koment, popřípadě odběr, nezapomeňte mě sdílet na sociálních sítích, jako je Facebook, Instagram, Twitter a tak dále. I když Twitter nemám, takže to nevadí. Uvidíme se u dalšího videa a zatím čus!